dawno to, jakie dobre krasne, a gdzieś się okazuje na tej głowie. Spotkamy się z tego samara. Kociutko? No, to jest każde dziecko, na siebie, jak ty ma, nie masz chowa, jak ty ma obleka, a to nie baby. Szymuchu mi hrabam twój kosciczku. No to Szymuchu mi hrabam, zarabam po twój kosciczku. Ale zadzwoń mu dzwonek. Ale! Tak się robię. Pani nie robi się, że to nie robi się przyczyna. Dobra, to przyjechał. Kolektivu, v případě zájmu od CDčka, nevím, teďka, teďka, pač, knížečky, všechno je tam, no, a kdo by se chtěl tak vyfotit s kočičkou? Tak samozřejmě rádi počkáme. Tak můžeš. Ty pojď, pojď nahoru, pojď nahoru. Tak. Ty jdi tam si zaspívat, Danuško. Čeho? Čeho se bojíš? Pojď, kočičko. Pojď si zaspívat. Pojď s fotičkou, vyfotíme. Pojď nahoru. Pojď. A příště půjdem do divadla, sedneme si na sedadla a budem houpat letiště na pohádku na jeviště. Příště půjdem do divadla, sedneme si na sedadla a budem koukat letiště na pohádku. Na to jsme tu podělejí. Příště